Jak vytvářet lídy ve webové aplikaci Igloo? Začneme kliknutím na kartu klienti. V levé části zvolíme lídy a klepneme na znaménko plus. Tím se nám otevře formulář nutný pro vytvoření nového lídu. Políčka obsahující modrý vykřičník značí povinná pole. Ta musí být vyplněna pro vytvoření nového lídu. Zvolíme typ osoby. Zvolíme příslušné tituly potenciálního klienta a pokračujeme jménem a příjmením. Dále je potřeba vyplnit pole, jako jsou e-mail nebo telefonní číslo, kde můžeme zvolit, o jaký typ kontaktu se jedná. Následují adresy, pohlaví nebo například datum narození a pracovní pozice. Datum narození je možné zadat jak ručně, tak pomocí vyskakovací tabulky, která se zobrazí po klepnutí na pole datum narození. Důležitým polem k vyplnění je potom typ lídu, kde vybereme z následujících možností. Vyplníme příslušné informace o pobočce, makléři a informace o nemovitosti. Zdali má klient zájem o pronájem, jedná-li se o byt, dům. Pak už jen stačí klepnout na tlačítko potvrdit a nový líd si můžete vyhledat ve svém seznamu lídů. Přidávat si k němu případné poznámky a připomínky nebo měnit a doplňovat informace.